Čus, jsem se všechny krásky, živěli z dalšího Minecraftu, z dalšího Beastform Simulatoru s Martinem. Ahoj. Dneska tady máme, jak si už těšinou, teda ty krásné tyhle ty včelky naše z minula. Dneska budeme pokračovat dál tady v tomto simulatoru, kde teda, ježišma, už se to zase buguje, kde teda budeme pokračovat dál do další zóny, která se jmenuje Modern Living. Což je teda tamhle ten nějaký modrý portál a mělo by to být teda, já nevím, ale jasně. Že to je prostě nějaký moderní barák a u toho jsou prostě nějaký nový kytičky. OK, takže budeme takhle tady teda zase nechávat vyrůstat nový kytičky. Jako především, kam šel Martin? Ty jsi šel někam dovnitř? Jo, já jsem zapomněl si to nakoupit, tu zónu. Aha, nevadí. No, ale vydáme to celkem jako slušný prachy, takže celkem jsem jako na to rád. Takže nice a budeme hlavně samozřejmě taky sbírat zase nový včelky, který vypadají prostě suprově. Jinak to, shift držet nemusíš, Martine. Já vím. No já k tomu vždycky jenom přiletím a stavím. Takže nice. OK, takže budeme se toho získat teda další ty včeličky. Já si ušetřím teda 60 000 rovnou instant nějakou teda půjdu teďko koupit. Ať to nějak jako započtem. A samozřejmě, když se bude veliký líbit to like, to znáte. Když tu bude 800 likeů, bude to fakt parádička. A jo. Pořádně to tady nějak jako už ta dneska doděláme a uvidíme, kdo bude dneska ten vítěz tady. Jinak se kouknu, co to tady máme sakra na tom. Kámo, hej, čím tady máš lehátko? Na bazénu. Čum na to. To je fakt divný. Nice. Počkej, já ty můžu... Jedu. By mě celkem zajímalo, čím jako to tam točíš, jo? Jestli to točíš těma křídlama, co máš jako u té hlavy, tak by to bylo celkem divný teda jako. OK, hele, já jdu koupit tu včelu další za 30 000 rare egg. Takže schválně. Co to? Kámo, já mám princeznu. A je to luck. Luck? Jo. Of course. Takže princeznou vítnička, mám no, princezničku, mám takhle, já jsem dostal dvě princezničky, no tak to je super, no. Tak jo, no, tak hlavně, že mám ten lag, že jo, to je taky důležitý, že jo. To je hlavní, no. No, aspoň nemusím tady čekat půl roku, než dostanu ten lag, takže budu dostat aspoň teda peníze. Speed! Oh, nice. Ale, jak vypadá ta včelka, ta speedová? Princezna! Nice. Tak a aspoň... už se tam zase zabijí. Dobře. Ale nepřijde mi, že bych dostával zase momentáčku nějaký velký extra prachy tím, že jsem si tady získal ten luck. Já prostě nevím, jak mu to tady teda funguje, teda jako bych se přiznal. Vůbec nevím. Jinak jakže vypadá ta ten speed, Martine? Jak vypadá speed ta... Speed vypadá jako zelená včela. Zelená, jo? Nice. OK. Jo. Tak hele, z 90 tisíce má já to teda můžu zkusit. Schválně, jak to dopadne. Už bych si rovnou potom mohl koupit jako samozřejmě Epic Egg, ale s ním to kupovat nebudu. No, dobře, já mám zase princeznu, že jo, pohoda. To je to, co bych chtěl. Zase jsem dostal princeznu, kámo. Pěště s těma princeznama do hajzlu, já jsem dostal tři princezny. Proč dostávám luck jenom podělanej? Zelenej. A zelenej. Dobrý. Aspoň taky dostáváš teďko jedno a to samý, ale to je prostě divný, proč? Prostě děkujem, hro. Ano. Velmi, velmi děkuji. Převelice. O, 35 táců jedna jednou. Hlavně teda takový to zase získat tento pollination, to zase bude tyjo na prd. To bude vlastně zdlouhavý, už to úplně vidím. Tak. Dej mi tady ještě nějaký. A ještě tady ty dvě kytičky, jsou dvě v sobě, super. A ještě poslední a budu mít 90 000 aspoň. Takže budu připravený zase na tři ty eggy. Tak jdem to teda zase znovu vyzkoušet. Tentokrát fakt prosím, já chci aspoň tu zelenou. O! Oh, kámo, já mám včelku s raketou na hlavě. Pollination? Jo. Ale to je mega cool, kámo, jak má prostě raketu na hlavě, co to je. A zároveň jsem dostal speed. Nice. Takže máš všechno. Ne, ještě les hungry. Ještě poslední. Prosím. No, tak mám raketu, čum.
krása. Les Hungry není zas nějak extra jako potřeba, nebo jako... No, Les Hungry. Ten burger tam na tom, bože, co tím to bylo? S tím dortem. Ne, burger myslím, ne? Burger měl na hlavě a pod sebou měl dort. Aha. Ježišmarja, to je fakt top, mě se to hodně líbí, jak tady jsou prostě ty včeličky furt neustále. Ne, ten pollination mi nemůže padnout prostě. No jasně, on mi padnul dvakrát. A musím říct, že ten pollination je fakt jako rychlejší, já bych řekl, že třeba tak za... Snad za 2 sekundy máš vyrostlý stromek, nebo vyrostlou kytičku. Možná kdybychom to stopovali, možná i za méně, co si budem. Dobrý, tak já tam tuječko, máš všechno? Nebo ne? Já nemám všechno, právě že ještě ten pollination, no. Okej, okay. Tak já jdu taky kupovat, prosím. Hunger. Ne, mám raketu, dobře, mám pollination. Si to vyměňujem s Martinem prostě jako. Teď mám zase luck. Jo, skvělý. A speed, aha, dobře, tak nic. Prosím, nemám burger, boha. Ježíš Maria, ta hra prostě nás nemá ráda, lidi. To je jednoduchý. Ona prostě nechce, abychom to s Martinem dohráli. Protože... No. Nevím, jako co si pod tím mám jako raketa, představit. Raketa, pollination. Nice. Takže mám všechno. Nice. Takže době stačí, že můžu ušetřit 100 táců a můžeš jít mu dát do další zóny. A máš to opět takhle kompletně hotový, no. Tak. To je fakt rychlejší. Je no, taky fakt jakože ani ne 2 sekundy bych řekl, že se to staví, jakoby ta kytička. Dobrý, hele, tak zkusím další štěstí, prosím. Ne, zase raketa, bože můj. To není možný, prostě já to nedostanu, ten hunger. Já ho prostě nedostanu. Ne, jako retardu. Ale tak to vidím jednoduše, Martine. Ať se nezdržujeme furt neustále tady u jednoho, že nám to prostě fakt nechce dávat ty věci. Nebo mě to teda dá, že fakt nechce dát ty věci. Ať to prostě neprodlužuju furt. Tak našetříme si teda 100 000, ty už je teda máš, koukám, a půjdeme teda do nový zóny. Ať prostě to uděláme takový jako jednodušší, protože fakt jako, jako já nechci prostě mít tady víc jak polovinu dílu, jenom o tom, že prostě čekám na jednu podělanou včelu. Já jsem si už tu zónu odemknul a okay. Koukám tady na to a je to farma. Farma, nice. A jsou tady takový modrý kytky, zajímavý. Okej, mám 100 000, tak já tam budu instantně koupit a jdem. Budu prostě doufat v to, že aspoň teda v těch dalších budu dostávat jako dobrý věci, no a uvidíme, no. Tak jo, jsme tady, oh nice, okej, je fakt dobrá, to vypadá dobře ta farma, hej. To vůbec nevypadá špatně. A musíme se pak kouknout, kolik stojí samozřejmě to tam vzadu, já se tam na to ještě momentálně asi půjdu kouknout. Kolik to stojí, podle mě předpokládám, že asi 1 000 000, protože tady teďko ty peníze ne, že ne, ale nejdou nějak jako extra rychle, takže to je celkem v cajku. Jo, 1 000 000. Takže to je celkem v pohodě, si myslím. Jo, já jdu otevírat. Ty už máš 300 000, koukám, no. A teď Martin dostane 3 stejné. Ne. Ne. Luck, OK. Sakra. Co to je? To je jaký svetovaný. Máš svetovanou, jo. I s korunkou. Let's run. Sakra. A fly. OK, takže máš vlastně tři všechno nový. Až na pollination. Pollination nemáš. Takže jestli Martin teda bude mít zase i potom, jakoby prostě ten pollination zase bude muset sbírat, nebo bude ho muset získat, tak to bude celkem zajímavý, no. Okej, okay, já mám taky luck, takže super. A jinak prosím tě, ta jak říkáš, že je sfetovaná, tak mi to hrozně připomíná. Kámo, mám pollination. Kámo, děláš si. Ta včelka mi připomíná hrozně toho, jak se jmenuje, jednoho jakýho zpěváka, Eltona Johna. Totálně co? Prostě mi ta včelka strašně připomíná Eltona Johna. Jinak tady ten pollination je kámo tak rychlej, že to fakt je neskutečný. Takže já jdu kupovat instantně další. Co to bude? O kámo, let's fly. Jak má tu nahoře tu vrtulku, ježišmarja. Tak ukáž. Pojď, pollination. Luck.
Ten pollination kam hodně dobrý, ti řeknu. Fly. Ještě poslední možnost. Fly. Oh, tak nevadí. Mám 300 táců už, ty krásou, docela jede to rychle teda, jak máš ten pollination. To máš fakt během sekundy, bych řekl, že máš... Možná jako i méně, nebo já nevím. 700 táců, kámo, mám, já můžu dát jakože vin, jo, ale dávat ho nebudu, jo. Já si jen prostě našetřím prachy a... půjdu prostě to koupit. A hlavně, počkej, ne, já jsem si chtěl vzít jídlo, víš. Jasný, tak běž. Dobrý, protože já nemám vůbec hunger. Tak se najes. Já si budu otevírat. Zmetek to má do háje, tak teď jdu já. Pojď. OK, mám modrou, beru. Co mi ještě chybí? Mě ten podělaný les hungry jeden podělá, že jo, v tom rare eggu, že jo. Takže já teďko tady musím tyhle za 30 tisíc neustát. Les hungry, kámo, yes! Já si srandu takovej luck. Tak to bylo jak rychlý. Tak. Budu muset furt vyjít, dobrý, mám to. Jako, za to jsem teda hodně rád, já si tím přiznám. Já bych ho chtěl, aby ty kytičky neustále jako tady se jako respavnovaly, protože jinak jako nemáme vůbec šanci jako tady něco jako dál udělat, že jo? Nice, kámo! Běžím tam! Běž! Tadá! Yes! Mám korunu! Aká teda problém je, že teda tu korunu si vzít na sebe nemůžu, protože tam mám tu včelu. No to fakt nejde, kámo! A nebo buď tam máš včelu, nebo tam máš korunu, kámo! To je docela... Nech si tam včelu, děkuji. Divný, no, včelu si tam nechám. Ale, wow. Ne, že ne, musím říct, že ten simulátor se mi hodně líbil, jak tady máš prostě kolem sebe ty včeličky a všechno možný. Mně se to prostě jasně líbí. Jak už fakt mám hrozně rád ten simulátor v Robloxu, tak je to fakt parádička. Ano. Když se tam, jaký můžeš dostat, jo? Ahoj. Jakže to tam dokážeš takhle, to je pěkně na prd. No nicméně, teď to dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud to je like a my se uvidíme někdy snad příště u nějakého dalšího zase jiného simulátoru. Tak se zatím mějte, čus. Ahoj.